Tell me something, girl. Are you happy in this modern world? Or do you need more? Is there something else you're searching for? I'm falling. Tak ahoj, já vás zdravím u dnešního videa. Dcera musela pozdravit. Dneska jsme vyrazili, jeli jsme do Podvíhova. Z Podvíhova jdeme tak všelijak možně různě pěšky. Nevím, kolik dneska ujdem. Chci jenom odreagovat do lesa. Měli jsme jít přes noc, bohužel mi to nevyšlo kvůli práci, musím zítra ráno do práce. Tak jdeme jenom přes den, uděláme si něco dobrého k obědu v lese. Jeden cíl, který tu máme po cestě, je tady vysíláč, kousek od něho krásný altánek. Po cestě je malý rybníček, který by se chtěl podívat, nikdy jsem tam nebyl, jestli ho najdu, už konečně, už jsem ho párkrát hledal, nemohl jsem ho najít. Tak jestli ho najdem, no a potom zase přes les nějak směr domů. Tak jo, tak se zatím mějte a snad se vám bude dnešní video líbit. Ahoj! Ahoj! And in the bad times I fear myself. Tell me something, boy. Aren't you tired trying to fill that void? Or do you need more? Ain't it hard keeping it so hardcore? I'm falling. In all the good times I find myself longing for change. And in the... Tak ahoj, jsme dorazili k jednomu z dnešních bodů trasy. Jsme na vrcholu Hurka, je to 530 metrů nad mořem, je to kousek nad Hlubočcem. Tady vlastně vysílač. A tady takový krásný altánek. Ohniště. Kdysi dávno už jsme tady jednou myslím přespávali. Takže po cestě zarazila jedna taková věc. Nedávno jsem se díval na dokument ohledně vlastně řepky a postřiků. Ty postřiky nejsou úplně čisté a pro zvěř jsou celkem nebezpečné. Z části pro nás, pro lidi. A teď jak jsme šli kolem řepkového pole, tak tam bylo plno, teď se mi vypadal by ten název, takových větších černých broučků a všichni mrtví. Možná to na to ta postřík té řepky nemá vliv, ale typl bych si, že to má něco s tím společného. Ale to je jen takový postřík, co jsem tady měl po cestě. Tak jo, my si dáme na chvilku pauzu a budeme pokračovat dál. Tak zatím ahoj. Jsme zase kousek pokročili, byl další altánek, kde jsme si dali, jsme se napili a pokračujeme dál. Tady budeme hledat nějaké místo, kde si uvaříme oběd. Tak jo, tak zatím ahoj. Ahoj, krabička bubu. Bye.
Tak ahoj. Co si tady našli takový krásný pařez. Můžeme na něho sednout, tak si dáme u něho oběd. Tak nic, dovařit. Tak zatím. Tak a provizorní vařička je hotová. Tak a co my si dneska dáme k obědu? Malá tady krásný mícha. Tam trošku cibule, anglické slaniny, žampiony. Děláme si takové šampionové ragu s bramborem. Brambory už mám z domu předvařené. Se zbytečně nezdržujem vařením brambor. Doufám, že to bude zase dneska ňamka. Tak jo, tak budem to dělat ten oběd. Zatím ahoj. Jak to ohle nedám voda? No, když vaří, tak nestihne říct ani ahoj. Ahoj. Tak tady mám malá čokoládu nachystanou. Tady mám. Tady se nám vaří. Naše ragu. Ragu! Ragu! No. Ještě chvilku si to prohřeje. Pojíme, dáme si vařit vodu na kafe. Malé na čokoládu. No a pak zase vyrazíme dál. Tak zatím. Tak co, dobrý? Takhle vypadá naše hobové ragu. Vicky, počkej s tou lžičkou. Na bok judej. No. Tak, pokud právě obědváte, tak vám všem přeju dobrou chuť a já se jdu najíst. Tak zatím. Máme dojezeno, zbaleno, teď si vypijeme kafe, malá čokoládu a budeme pokračovat já dál. Já nesmím kafe, já smím dětské kafe. Tak zatím. A dětské kafe. Ahoj, to je jenom taková suvka, malá potřebuje na velkou. A nedávno jsem viděl video Krakena, kde vlastně je ohledně bordelu v lese a taky ohledně toho, když někdo potřebuje na velkou. Takže dívejte, stačí prostě jenom vyhrabnout díru, tam hodíte bobka a potom to prostě zahrabat. A nejsou žádné bílé kopečky a není to vidět. A byla jenom taková suvka, tak zatím ahoj. Tak, máme zbaleno, uklízeno a vyražíme dál. Ahoj, bu.
ahoj, nám cesta zdarně utíká. Jsme asi kilometr a půl od Falíkovic. Teda jsme trošku tady museli změnit trasu, chtěli jsme jít tečit takový potuče kolem něho až k rybníkům, ale jelikož dneska se jede Silesia, já jsem cyklistický závod na kolách. A oni tam zrovna tudma jezdí, je to tam úzké, je to tam, když člověk jde tak pro jednoho. Tak jsme to vzali druhou stranou po polí a přijde z druhé strany k rybníku. Tak zatím. Tak ahoj. Ahoj. My už jsme u rybníku, takže vlastně jsme skoro doma. Tak dík, jestli jste se dívali na tohle video. Tak napište mi nějaký komentář. Odejte like. Jestli chcete, odebírejte můj kanál. No a uvidíme se u dalšího videa. My si teď po cestě zajdeme ještě na jedno pivečko, malá kofolu. Zakončíme ten dnešní vyšlapek. No tak jo, tak příště ahoj. Oh, do you need more? Is there something else you're searching for? I'm falling. In all the good times I find myself longing for change. Times I fear myself. Tell me something, boy. Aren't you tired trying to fill that void? Or do you hard keeping it so hardcore? I'm falling. In all the good times I find myself longing for